je akustika jak v Paláci kultury. Možná se vytratil jako panáček z těsta, napsal, že odešel, napíše později, všechny zdi a černé věže města se za chvíli v průvanu on našel, já ztratil naději. Proradná svoboda, bílý kus chleba, smíchaného s pískem, krví a se solí, mohla být sestra, nebo i nevěsta, libovolné náruči mne, a nebo tebe, kohokoliv. Stáli jsme na nádraží, mávali za ní kapesníky slzí, marně do tmy dávali mu do pasu desítku cigaret a do podpaždí kapesní atlas a flašku rumu z kotvy. Z vás si možná ani nevšiml. Odchází někdo, koho měl z krysy rád. Chodíval s námi do kina klub, na pivo, na gimpl. Najednou je a není emigrant. Nemůžu mlčet, ani zvát, to jenom utichá, jeden hlas ve mně, častokrát si ten, kdo odsud utíká, bere sebou na cestu poslední kousek mé země. Jako sochy v sobě neseme kusy víry na naší trpké cestě Galilejí. Vídáme se ještě stokrát denně a naráz už nikdy, a kapky deště nelítostně zabíjejí. Minu má každý, jsme všichni vězni, proč lidi mizí, jako sníh z hor, bloudíme kolem sebe, navzájem obvinění z vraždy, proč nikde nezazní husitský chor. Proč nikde nezazní husitský chor.